která byla pro celý okolí. A teď místo, aby tady zaměstnávali lidi, tak veškerý dřevo se vozí až tamhle do Görlitz. Tak kdo tohle to rozhodl, tak asi nemyslel na naše občany. No a paní Nováková, jsme u dalšího nebo jednoho z těch principů, o kterých tady byla řeč, a to je budování těch vizí, dlouhodobých vizí. Pokud budu řešit energetickou obsluhu obce, tepelnou energií, tak samozřejmě nemůžu se do toho vrhnout hlavou po hlavě, že teď hned, protože tu mám nějakýho dřevaře, který dělá štěpu, tak energii celé obce postaví na té štěpce. Je potřeba diverzifikovat ty zdroje. Že se stalo přesně to, co popisujete, a dneska z toho mají v Rybništi velikou hlavu, protože šli jakoby jedním směrem, jednou cestou, a to ještě v době, kdy ty technologie nebyly dostatečně vyspělé na to, aby to bylo efektivní. Dneska prostě tu věc musí řešit, je to pro ně problém. Takže skutečně je potřeba, aby lokální ekonomika sehnala ty lídry, ty osobnosti, kteří to mají v hlavě srovnané natolik, že se dokážou sejít a u jednoho stolu vytvořit dlouhodobou vizi, kdy například se bude mluvit o takovéto kotelně a jeden z nich řekne a buchne do stolu, ale vážení, kde máte zajištěno, že ten dřevařský podnik tady ještě za 10 let bude? A pokud nebude, co se stane? Jak se to bude řešit? A možná, že potom k tomu projektu ti lidé zaujali úplně jiné stanovisko. Třeba by se připravili na ten možný krizový vývoj, když nastane, co by kdyby. Já teda jsem hloupá ženská, ale aby se dřevo tady z našeho, je to všude okolo nás ty lesy a my to musíme vozit až do Görlitz, tak kdo to rozhodl, která hlava, já nevím. Je to o ochraně regionálního bohatství. To dřevo je naše regionální bohatství. Jo? My musíme, a to není jenom dřevo, to jsou polnohospodářské suroviny, a je to o ochraně toho regionálního bohatství, například i co se týče té půdy, bylo tady řečeno, jak tu zemědělskou půdu jsme nechali vytěžit, že v podstatě přestala být úrodná. Já se ptám na jednu věc, tady třeba bylo řečeno, že na Šluknovsku je půda příliš mělká a příliš kyselá, aby se tady dali úspěšně pěstovat plodiny. A proto, když dneska jedete po Šluknovsku, vezmete autokolo nebo jiný dopravní prostředek a projedete se, tak zjistíte, že všude jsou jenom takový ty bakule s tím senem na těch polích. Nikde se nic nepěstuje. Dobře, řeknete si, farmáři mi řekli, proč to takhle dělají, asi to tak je. Není. Protože když na tom kole nebo autem přejedete hraniční čáru, tak v kterémkoliv směru do Německa, kromě Národního parku, kde jsou samozřejmě skály, tak hnedka v Grosschenau, nebo v Seifenersdorfu, anebo v dalších obcích Neugersdorf a tak dále, hned za čáru vidíte pol lány obilí, vidíte lány kukuřice, vidíte tam i tu kritizovanou řepku a vidíte tam spoustu jiných hospodářských plodin a tam v podstatě máte problém najít neobdělané políčko. Hned za čárou, jak je hraniční čára. Když půjdete na Ručnou stezku, tady jsme ve Šluknově, takže velmi blízko máme na Ručnou stezku Červeného Mravence, což velice doporučuju, což když zajedete do Lipové, tam si zaběhnete k čáře, která vede do Zoolandu, po cestě, co vede do Zoolandu, a jste hned na hranici a tam vede pohraniční Ručná stezka. Když skutečně nalevo, když půjdete, tak máte Německo a napravo jste v Čechách. A tam to můžete vidět na vlastní oči. Jo, že tam se nalevo se pěstuje a napravo všechno leží ladem. Takže to asi nebude tak úplně jenom o té mělké půdě a o té kyselé půdě. Takže děkuju, uděláme pauzu, další.